Tak čau, tady je Michal, Zekir a Granny. What's up? Čau. A vítáme vás u druhého dílu našeho Let's Play s fanouškem, kde tady s Grannym budeme pokračovat tady ve stavbě toho jeho domečku. No domečku, nevím, jestli se tomu dá říkat domeček. Jak bys to nazval tady tu stavbu? Jo, zámok. Ne, tak nějaký hrado něco. Jo? Tak jo, hradotvor. Čili já to asi nemusím dneska prodlužovat, dneska Granny nemá moc času, takže budeme hnedka stavět, já si pouštím stopky, dneska máme středu 22. dubna, čtvrt na 4 odpoledne a před chvilkou jsme se také dotočili první díl Let's Buildu, tý čtvrtý minisérie a ještě nebudeme říkat, co jsme tam dělali, co jsme začali stavět. Protože to moje fanoušika. No. Protože to chceme jako překvapení, když vy jste to tady v té době koukáte, tak na to, jak jste to viděli, ale Granny to ještě neví. A tak to jí zůstane. Hej, v tom modernem touchbacku to vyzerá dobré. Všetko. Úplně moderné to je. Počkej, jak já si ho zkusím přepnout. A ten klobou vyzerá husto. Kobo. Hej, počkej, tak kluci, já se teďka odpojím. A zkusit se tam znovu všepojit, jestli se mi to nebude tolik lagovat. Dobře. Čili Zekir si tady právě zabil koně. Ano. Vůbec netušíme proč. No. Hej, hoši, neházejte furt ty blbosti. Asi tam konské semeno a už budem od vidíti. Dobrý. No víš, tak jdeme už normálně stavět, no. Já bych rád, ale kdyby jsme to tolik nelagoval. Tak nám řekni, co máme dělat, my to budeme dělat. Tak Goro, to půjde. Tak uděláme tady tu stranu, no. No tady. Počkej, já teďka nevidím, kde jsi. Jo, já mám dvě stěky. Čekaj, vypůl mlíko. Já tam si asi už jsem teďka zahýt. Tak, tady? Dobrý, tam už tě vidím. Já se ještě zvětším render. To se nepřáhně, já ti to zase nezačne lagovat. Ono mi to laguje taky 32. Tak. Cože? Nič. Já jsem si dal 32. Kam? Tak tady tu stranu, hej, Bora. Jo. A jak to bude vypadat? Jaký návrhy nám řekni? Tak asi jako 9. Tady úplně to stejný. Pro. 9, ano. Nechceme do toho nič hovoriť, onže ta ľavá strana tej strechy a pravá sa trošku odlišujú. Trošku. Vadí? No tak, akože dá sa tu robiť balkón dobre. Tu máš balkón. Když to nebude dál obvízovat, to je jedno. To je iba štýl. Štýl. Fakt the system. A jak to bude široký, po tu střechu? Jo. Ta střecha je taková. Já se můžem odpojit. Jaký jen? Proč? Nevím. Nevím, protože mu hrabe. Ej, už točíš, jo? Já ti dám. Já točím už asi 10 minut, ho? Aha. Takže nic, no. Víš, co to je cobblestone monster egg? Já nevím, já jsem si ho vzal prostě co tam bylo. Já jsem si ho vzal pomocí tlačítka myši prostě. Melody. Hej, komu to dělá takový to? Mě ne. Ne, vůbec. Že i tedy ti to robilo při vás buildu. A ne, to mě dal jsem dneska už přišel mezi tím, co jsem si musel na tu chvilku odskýčit. Tak ti přichází další. Vážně, že mi ještě nepípnul telefon. No, a ještě je zajímavé, že já mám vybitý mobil, takže měl to být nemůže. Takže potom vidí někde ne. Vůbec. Já tady u sebe mobil nemám. Greeny, ty pěkně kecáš, vole. Ale. Kecále jeden. Tak já ti dám to, já ti dám webku, že ho tady nemám. Já chci, že jo. A já ho mám vybitý. No a mám tak, někde tam v Brně. Někde tam a prostě daleko nechci už kde. A počkej, ale Goro nepočul nič, že by někom byl o mikrofon, takže to je od něho. Ty. Ale, prosím tě. Ty smrdu. Ale ten mikráček už mám někde tam skoro 2 roky. No. Tu dobu, a nemůžu si na něj stěžovat. Hej, Zekere. Tak už se musí začít. Zekere, pojď za mnou. Čo, ten tečka? Hej, dobré. Kde jsou ten tečka? Hej, dispenser a ten notebook vyzerá, tyvo. Dispenser vyzerá, jako kdyby byly v něm sekery. Okay, a toto tu vyzerá jako... Nevidíš to? To jsem.
A tu máš dispenser. A tu máš žebráky. A pozri si tu. Pozri se na redstone, jak vypadá. To se vám zdálo, že to něco bouchlo, jo? Hej. Jo. Pozri. Redstone se podívej, jak vypadá v inventáři. Pozri. Hej, chcete ukázat zvonek AK? Hej. To třeba stojí zrovna dobře, čo? To jo. To je jako jednoční stav. Aha, toto iHome. Kde? Já myslím, já mám teďka dva kolegy. Co to tady je za bordel, kuci? Toto je jenom i to ne, toto jsou... Jedný. Vlastně, já teďka jsem... Hej, a ty vesničaní pájí hustě. Ježiši, ano, co to je? To je Goro. O, on má jedno oko. Jeden. Kde? Musím pozřeť Goro. O. Tu jsem. Co to je? Villager. Pozře, nemá. On má pasku cez oko. Jím. A má tam výzvu. To je Jack Sparrow. Co to máte za divní tak čerpat, ty vole? Já nevím, to mě poslal za Kyrsa, za ty jeho. To je Modern HD 1.8. Už si ho stáhni, je v Skype. No, v pohodě. Tak nic je to tady v chuci. Měla kvůj server. Hej, nej to ty Zidane. Já tady stavět velký zvon. Ti dám zvon, tu kabel ti říkám. Pojďte stavět radši a nechte toho. Radšej. Tak počkej, ale kdybychom to nelagovali, ani z toho lagování nemůžu zlítnout. Pěkně. Tak běhej. Skákej na jednej nohe, iba, ne na dvoch. Tigre, co jsi dneska zase hulil? To? To? Co jsi dneska hulil? Kdo? Já. No Zekir. No, pojďte Magor, tak to nevím. Já už myslím, že to míří na mě ta otázka. Už jsem se lek. Pohodě. Ale ještě no, u tebe normálně. Jsem na to fakt vykašlej, na ten Minecraft. No tak kašlej na monitor. Teraz byl ovo. Teď zase perlí za kvůli. Co? Zase perlíš dneska. To nechci vidět, jak bude vypadat ten lesbult. Tam to ještě šlo. Toto tady je za díru. Tady chcete strkat kokain nebo co? Ty máš zase nějakou díru, pane bože. Tu. Sám seš díra. Tu a kokain ti tam nahážem. Tu. Hej, nic tam nikde neházej. Matě to bubu, posledně tě tam hodit. Co to buguje? Aha, jeden tam je. A to tam hážem. To je kvalitní cukor. Kvalitní cukor. A je to cukor. Ty tam hážem. Já nic neříkám. Upgradeovaný cukr, že jo? Jsem to tak šerpeku vyzeral normálně. Rovnako. Máte to tam. Mám tam fatty full. Jdeme šňupat. Už tam nějaký není. A pak hodně diváci říkají, že já jsem chudu a ne, no to snad ne. Jo? No, tady tam taky někdo vstal. Myslím, že předevčírem. A kdo ti to napísal? King of Motion? Ne, ten. Ten má na tebe. A mě naštěstí, ne? Nebyl, buzerant. Ano, i z toho jsem bloknul, takže ten už ani nic nenapíše. Já jsem si oblakl na kanále. Nepotřebujem debilo. No ne, přímo jako to... bloknul, já jsem dal jakoby zakáza v kanále. Nebo nějak, ne, jak tam je ta možnost. Proč to neuděláte? Co? Proč nebudete točit třeba Ani a tak? Protože ze kterého se to laguje, až mu přijde nový procesor. No. No teďka jednou jsme zkoušeli přijít na Mindplex a chudák se tam ani nepřipojil. No já nevím, co s tím je. Hej kucí, můžu hrát s váma? Kucí, já chci hrát s váma. Kucí. Pojďte pane, budeme si hrát. Kamen. Zde. Tu máš kamen zde, pozdrav, počkej. Kamen, zde. Kamen, zde. Kamen, zase chybí, asi bude s kamenem. Kamen. Zde. Tigre, co jsi fakt dneska hulil? Co? Co fakt... Goro, co dneska hulil? Goro, nemá dostatek města. Já nevím. Co to je za odpověď? No, že by jsem to jmenoval dlouho. Odpověď ale Zekir. Co by to bylo? Uděláš, jak by to tak nebylo, prosím tě. Jsem mal Eltrávu. Eltrávu. To existuje? Ale se chyde fajčí Eltrávu, to jsem ještě nevyšel. To novinka na trhu.
Já si dám whisky. Hej, ty nedrbriky, potky vypadají dobře. Já mám whisky. Whisky, když se připojíš na motor, tak já ti dám klidně vodku. Kam? Ale to je jeden server, na kterým hraju. Mám podle toho pojmenovanou i sérii Republic of Autor. Já vždy pijem. Kde jsi? Tu. Co to zase? Čistá voda. Kybrit. Hej, kybrit, jež tam kybrit, to je. Hej, když o tebe mátím, tak to vypadá hustě. Nej. Granny, kde jsi? 9. 9. Podaj ho buchať. Cigán. Já do něj Cigán. Můžu. Máš asi jenom zase nějaký buky. Taky zazbukuje. Zazbukuješ server. Ale hovno. On tu chcel postavit nějaké to. A to mě zaraz. Ne, moje poty. Čo? Moje poty. Pane Zemane, můj pod mi zmizu. To je, to ten koli pál hustě. Jak jsou ty čárky, hej, to je dobrý. Kde je ten koj? No, to je tady na střeše. Aha. A hej, no to vyzerá jako drevo, co jsem ti tady hovoril. To je ultra trošku to tady upgradenuje. Okay. Na tý fotce to tak nevypadá, ale. Tak já nevím, já se tu fotku viděl akorát dopředu. Já vím. Ze zadu. Jo takhle. Ze zadu. No to jsem možná viděl ty ze zadu. Já to viděl dopředu. Zupa. Pane Zemane, můj pot. Můj, váš pěs mě vachcal, vole. Zkej to dáme sem. Ano, máš ho mít vychovanýho toho psa. No. Teď se to aguje. Proč se Granny odpojil? No, on to spadlo. A jo, já to zbyl. On by se usměl, keď jsem to pojedal. Já jsem si říkal, že mě nějak dlouho neodpovídá. Už je tady? Ne. Ne, zase se odpojil. Fristík se volá. Jemu spadl internet. Zase. Tebe to spadlo, vole. Zavolejte. My ti voláme. My voláme furt. Tak zavolej ještě raz. Čekejte, prosím, zkoušíme hovor obnovit, mi ten Skype píše. Tak mě přizvěte, tady tam seš, pane bože. Už tam asi není, co? Tak jen. Haló, slyšíme se? No, konečně. To nevěř, že jsem na mobilu zdvihnul, to taky nevěř ty. Ale mě jsem sekal furt. Ale, vymluvy. Já těla vymluvy, já to nešlo klikl na to zelený. Hej, teda co vypadá, Roša? Já. No moh, no. Já jsem musel nějakou chvilku. Hej, ty. Hej, to vypadá hustě. Ty jsi vypadá to lidi popil. Jak vypadá Ghostovi? Block of gold, to je taky vypadá hustě. Sklo, počkej, jak si... A i to sklo vypadá podobně jako v tom, že to bylo... V tom Flows, myslím, ne? Tam taky takhle nebylo spojený. Co zase hulil ten můj Minecraft? Já nevím, už. Já plno, Minecraft zekil jednu čárku, Granny jednu čárku. Já se vidím jako, že mám plno čárek, a vy taky. Tak to je kica. To bych zase musel vypnout celý kompa a zase zapnout, aby se mi to nalepilo. Tak iron dvere. Hoď vole. Kde si, počkej. Zajímavé, zupa. Zupa. No já jsem zezadu, kde si.
Zekira, nešumpej tu trávu. Ha, co jsi? Jo, tohle jsou ty lecty, a tady ty, to jsou žálky. Jo, hustý. Máš tady díru, co tady bude příkop? To je. Co tu, kucí? No a co jsem, furt? Kucí. Kucí. Čekejte na mě, kucí. Kdo jsi si myslel? Tak za půl hodiny už to bude končit, toto video. No. Takže já budu muset jít. Bohužel. Ah, tak to bychom mohli dostavit, kdyby mě Zekir šel pomoci s tou druhou stranou. Je? Bohužel. Ale nedělá tady zase píčově. Co tady zase házíš koule? Co to sněží, jaký koule, já nic. Já tě mám sněží. Já ti ukážu, jak sněží. No, okay. No počkej. No, maj, co bych po mě házet. No, ona. Tohle. Aj, se mě trafí. Tak pojď, tak pojď. Já se trafím, já se trafím. Netrefíš, Počkejte, Jasně. Hej, Wolfa. Netrefíš. Já mám stále vyšší a vyšší. Tady vítáme do kolečka, jak má goři. Ano? Já už budu muset jít. Tu jsme vysoko. Tak asi čau, no. Jo, tak zatím, čus. Čus. No, tu, rychlíček. Tak my to taky asi zase ukončíme, ne? Asi jisto. Já to pa mě hadíš, moje. No, já ty koule. Kamil. Koule. Tak pojď. Ukončíme to tady. Mě hadí pa mě ty koule, jasně. Ale. Jde. Vidíme z Peredonia. To je pekně vidno. Jak myslíš, no? Je to jedno. Řekni si ty. Minulost mi skončil, nedám tady hrabnout ten dneska tu. Tak jo. Jsem tu. Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shrnutí, zase jsme tady malinko pokročili, bohužel Plištík zase musel jít, bylo to jako minule, aniže s náma pořádně nerozloučil. No, jako minule. No. To je prostě frajer, rebel vole. Rebel vole. Tak jo, my se s vámi pro dnešek loučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy čus. Ahoj.